Takže čau ty lidi u dalšího videa, tentokrát jsem tady já, Lukáš Gaming Brothers. A v pozadí můžete vidět betu hry Battlefield Hardline. Tohle bude takový prvodojmivý video. Zatím mám ve hře nahrány nějaký 4 kola ze všech modů, abych je vyzkoušel. Mody jsou tady 3, teď je můžete vidět na obrazovce. Je to Heist, Hotwire a Conquest Large. Heist. Jde o to, že kriminálníci se musí vloupat do trezoru, odkud musí ukrást peníze, neboli 2 tašky s penězma. A nechat je odletět vrtulníkem. Nic moc, nebavil mě. Teda zatím hrál jsem z něho teda jenom kolo, ale to mě nebavilo vyloženě. Hotwire. Tohle byl nejzajímavější mod a bavil mě nejvíc. Hrál jsem ho 2x za sebou, protože mě strašně bavil. A je to, jsou zde vozidla zaparkovaná na mapě, ty se vám označí. A vy je jakoby ukradnete, jedno jestli jste policista nebo kriminálník. A musíte s nimi jezdit nějakou konstantní rychlostí, která je docela rychlá, a tím získáváte body pro svůj tým a ubíráte tikety nepřátelům. Conquest vozidla, za kterým jezdíte. Strašná sranda, bohužel jenom pro 32 hráčů. Tenhle ten mod by se zasloužil větší mapu a 64. Škoda. Conquest Large, 64 hráčů. Battlefield 4 je tady, sorry. Tak, zapneme si teda ten Hotwire, že to je určitě nejlepší mod. Teďka tady bude takový kecání ze začátku teda Conquestu kola. Přesně tohle. Tak jo, konečně, skončila. A my se podíváme na loadout menu a s tím souvisící progression systém. Vidíte, že klasy jsou jenom 4 zase. Operátor, mechanik, enforcer a profesionál. Je to stejný jako předchozí klasy assault. Jsou to ekvivalenty těch klas. Operátor je assault, mechanik je inženýr, enforcer je support a profesionál je recon. Nic se nezměnilo, akorát teďka jste policajti. Nebo kriminálníci, hej, nikomu to nevadí. Tak. Zbraně si tady onemikáte ale jinak než v Battlefield 40 a to takovýhle má penězma, dolarama. Tady to můžete vidět, že každá zbraň stojí nějaký peníze, třeba 21 tisíc, musel bych si dát nějaký killy, získat body. Ty body jsou peníze, jakoby. Když tím získáte peníze za to kolo. Ale nemám 21 tisíc, něco jsem utratil za optiky a takhle. A za holosight na tuhle zbraň jsem si koupil, protože se mi líbila, sakra. Proč ne? Tak. Takhle si tady odemykáte zbraň, což je docela good. A funguje to hlavně na všechno, až tady na tyhle ty kamufláže a tady to se prostě odemyká postupem hrou. Ale to mi nevadí, důležitý jsou ty zbraně a ty fungujou, takže já jsem šťastný. Tak. A podíváme se přímo do hry. Tak tady můžete vidět, že graficky teda, jestli na tom videu bude vidět nějak... Ty hry nevypadají rozdílně od Battlefield 4. Skoro bych až řekl, že Hardline vypadá hůř jak Battlefield 4. Nevím proč, ale zdá se mi, že ta hra prostě nevypadá ani tak hezky. To je na to možná asi to nejhorší, jo. Mně prostě připadá, že nová hra, on je to teda beta, jo, jasně, ale ta hra se nezmění po grafické stránce, ani 4 se nezměnila a Hardline se nezmění už vůbec. Hardline akorát se mi zdá, že v té betě není tolik buglej, dalo by se říct, jo, že tady není tolik problémů zrovna. Netcode zatím za ty 4 kola teda nějak nehodnotím, ale připadá mi o dost. Oh, kill, paráda, tak, zbraně. Připadají mi, že kopou velice podobně jako ve 40, akorát je držíte trochu víc dole. Což je trochu fail pro mě, ale nevadí. Jako ne, fail, a konec, tak. Ono tedy ty teda mače jsou strašně rychlý teda, ale tak. Pro mě je to fail v tom, že já se na to nedokážu zatím zvyknout. Prostě jsou dole, mě se strašně od boku blbě střílí, ale ty zbraně jsou od boku absolutně přesný. To je na tom to nejhorší. Takže vám, mě to připadá jako, že se nemůžu trefit, ale přitom kdybych ten prst prostě nechal jenom na spoušti a nějak to nekompenzoval, tak ho v pohodě trefím. Zbraně nekopou. Při zaměření mi zase vypadá, že kopou ekvivalentně k BF40. Tak, tak bych to nějak srovnal. Zbraně jsou podobné, akorát držíte líp. Třeba pistole se tady drží už zase jinak a je to lepší.
Ještě další věci, co jsem si všiml, tak je... Kecej! Ještě jedna věc, co jsem si všiml, tak je... Výborná minimapa teďka. Opět nastavitelný scale, no, měřítko mapy, velikost mapy, všechno je nastavitelný. Ale teďka se vám zobrazují okolí bodů, kde je můžete zabírat. Takže na Conquestu třeba vidíte, kde ještě zabíráte ty body a kde už jakoby je nezabíráte, což v B4 nebylo. Tam to prostě měli, že jste stali u bodu, tak jste to zabírali a když jste odešli kus dál, tak jste to nezabírali. Ale u něho bodu jste mohli odejít 100 metrů dál a proč se ho zabírali. Tady to je vyznačený a je to pěknější. A teďka tady dá nějaký noob. Což je úplně super. Tohle to úplně miluju. Ty jsi nás tady vyhodil, 100 metrů tyjo, od města, super. 180 metrů od města, přesněji. Jak vidíte, pistole se tady zase drží jinak a je to hezčí. Případně je to malinko bad company, už to není, že ho máte takhle zvednutou tu pistole a běžíte. Tak, tak to tady naštěstí není. Jinak jako modely zbraní opět velice pěkný, zvuky velice podobný. Ale taky pěkný, jako furt prostě tady v tom Battlefield nemá moc chyb. A je to dobře. Bohužel jediná věc, co mi strašně Hotwire mod kazala, tak je takové zase opět rozbitý damage model au. Ale já s ním narazím tam do toho a jde. A urazím to a zastavím se. Hej, to je divný. A nic mi to neudělá ještě k tomu, to je na tom. To je na tomto. Teď jste mohli vidět, jak je to přesný od boku, jo, prostě jsem ho zabil. Žádný problém jsem s tím neměl. Jinak, nějak výrazný problém jsem s tím neměl. Jedem, pojď. Je tady úplně stejná velitelská růžice, tam se taky nic nezměnilo. Je tady hacker mod, což je commander mod. Ještě jsem ho neskoušel a plánuju ho vyzkoušet. Dělám na něj separátní video, to funguje. Že commander v BF40 není úplně super věc a myslím si, že to bude velice podobný. Takže je, musím to vyzkoušet, to jsem ještě neskoušel, ale jako promodelní video tady to. Nějak hru bych tak nějak srovnal s Battlefieldem 3, prostě já nevím, mě to strašně připomíná BF3, ale malinko takovou prostě jinou hru, no, je to jiná hra teďka, tím se prostě musí počítat, je to nová hra ze série, ale že bych z ní byl nějak nadšený takhle už proti v začátku. BF4 jsem byl upřímně nadšený. Na to někomu přijde divný, ale prostě beta, já jsem strašně mě bavila, hráli jsme ji strašně dlouho, tady to budu dát taky dlouho, ale ani ne, protože by mě to nějak extra bavilo, možná bych se teďka radši vrátil do F4, ale protože to chci vyzkoušet, chci vidět, jak se k tomu postaví lidi, tak a taky na to chci natočit tohle videa. Cípni, sakra, nevadí. Škoda, no. Musím vyzkoušet ještě teda hacker. To bylo tak nějak jako všechno k těm herním mechanikám, co jsem si všiml, že by se zlepšil, jak stejně nic moc nezlepšil. Ještě teda jedna věc, já jsem zapomněl a je to hodně podstatná věc. A to je, že teďka když třeba jdete k medikovi a zmáčknete na gamepadu tlačítko nebo na klávesnici tlačítko, já teďka přesně samozřejmě nepamatuju, nevadí. Teďka samozřejmě nemůžu pamatovat nějak ani, nebo jako nevím to na těch všech platformách, nemůžu to vědět na všech platformách, jak to funguje. Ale prostě zmáčknete tlačítko a z něho vypadne krabička. Medpack, ammo pack, prostě něco a to je super. Hej, mě to baví, sakra. Oh, kill. Další velký plus, který vidím tady tou hrou, je ničení vozidel normálním samopalem, normální útočnou puškou. Nemusím mít RPGčko, abych zničil vozidlo. Na druhou stranu, bo jedným shotem uberete tak dva životy, takže jo, je to náročné, ale když chcete dodělat vozidlo, když prostě třeba nemáte RPGčko, nebo takhle prostě kolem vás projíždí, tak ho hitnete. Tam nechcípne, ge. Ty taky chcípneš. A můžete to vozidlo prostě dodělat. Já už mám rank 7, jak můžete vidět, takže ta hra je docela rychlá levelovat. Není to nějak těžký. Je to takový hodně prostě podobný Battlefieldu 3. Až mi to připadá, že by to vybíhlo stejný studio, ale není to pravda. Takže to jsou jakoby takový dobrý věci na tom hardlineu teda, můžete si vzít krabičku od někoho minimapa. Druhá věc, a to stejná stránka hry, ej, proč to hrát? Prostě já už takhle z té bety nevidím v tom tolik zábavy a připadá mi,
teďka si radši koupit hru za 500 za Battlefield 4, než tady to nový Hardline, protože, já nevím, 4 je zábavnější pro mě, prostě. 4 má velký mapy, 64 hráčů, tanky, vozidla. Tady to všechno Hardline nemá. Má vozidla taky, ale prostě mě to tolik nebaví. Ta hra ztrácí, je to ohromný chaos najednou. Já nevím, neříkal, že Battlefield 4 není chaos. Ale tohle je takový ten chaos, Call of Duty chaos bych ani řekl, jo. Prostě je dost těžký se v tom vyznat. Ve 40 máte nějakou šanci uspět, vyznat se v té hře, jo. Nějak prostě tomu týmu pomoct, ale tady je to takový chaos. Prostě nevíte, kde kdo je, váš tým vám nepomáhá většině. Právě to je podle mě největší zkaza toho hotware modu. Když se ty auta nesnaží zastavit, nevyhledávají ani auta jako subjekty, že by s nima chtěli jezdit. A je to tak jenom pro 32 hráčů. Mimochodem, ničení skill ve vozidlech je teďka next gen. Upadává po kouskách, když ta textura vypadá upřímně strašně. Jak dá se vyklánět z vozidel, já to ani nechci, ale můžu hodit granát. Bum, srazíme se, good job. To je debilové jste. Ach, cítni. A tohle si od tebe vezmem. Auto prostě fyzika divná, damage model divný, ale jo, to už je prostě doména Frostbite Engine. A tak to bude. Ah. Tohle jsou tak nějak ty první dojmy na turu. Ještě možná, co bych dodal jako úplně nejvíc subjektivní věc, tak... Ale mě to nevypadá jako dobrá hra na hraní. Nebaví mě to. Osobně mě to nebaví tolik jako Battlefield 4. Ne, že by to nebyla zábava, ale nevidím v tom tu podstatu to hra. Battlefield 4 má aspoň nějaký jako hrubej. No. Jakou podstatu těch map občas. Občas to má nějakou cenu, máte pro co hrát, ale... Sakra. Tady to nevidím. Ty mapy jsou takový divný, jo. Nebavej mě. Ty mapy... Baví mě jenom ta jedna, ta co už byla v té předchozí bitě. Ta mě baví, ta je super. Je tam docela dost taktických kuliček, kdy když jste chytrý a nejste statický, tak se dostanete nepřítelům okamžitě dozad. Tady žádná mapa taková jiná není, ten Dust Bowl. Je velký chaos 64. Který mě přestává bavit. Potom taky mapa další je teda ta banka na haste mod. Ta není špatná, ale je to clusterfuck, je to takový metro. A nejlepší je ta poslední, která se ani nevím, jak se jmenuje, což je takový divný u mě, že nevím, jak se jmenuje mapa. Battlefield 40 si pamatuju všechny. Ještě jednu věc, kterou bych vzal jako úplně negativní. Své saturovaný barvy jak svině. Hlavně těch různých hat prvků, který vidíte. Ty triangly nad nima. Ty barvy jsou strašně sytý. Svítěj do očí, jsou nepříjemný. To mi taky vadí. Tak. Tady to kolo teda skončilo, já nevím, jestli mám tady rozvíjet nějaký další. Už se mi nějak ani nechce. Tohle betu budu hrát, přinesu z ní ještě nějaký videa. Přinesu určitě z toho hackera. Přinesu nějaký funny video z toho. Natočím potom na konci bety nějak takový finální dojmy. Tohle byl takový první dojmy a potom natočím takový finální dojmy na tuhle hru. No. Battlepacky můžete vidět, že se změnily. A můžete si nakoupit za herní jméno. Výborná feature. Škoda, že není BF40, ale... Tak gameplay mi to kazí prostě. Já nevím, na tuhle tu hru mám takový názor. Kupte si radši 4, budu vás bavit víc, podle mě. Nevím. Prostě ne. Tady ta hra je divná pro mě. Není to už Battlefield, a to je ta největší asi škoda na té hry, že už prostě se nedrží to, že to je Battlefield. Radši bych teďka 100x Battlefield 5 než tohle mě nebaví. Ani to není moc velká zábava. A
kam ten čas vydá, teda už budeme mít 15 minut, takže tady to byla nějaký poslední věta a pokud se vám video líbilo, tak dejte nám like. Pokud se vám video nelíbilo, tak můžete napsat do komentářů, proč se vám video nelíbilo. No, a to je tak všechno, no. Pokud chcete vidět další videa z Hardline, tak nám dejte odběr a naschledu další videa.